Bicho. Bicho. Tak Kalista už má IEčko a dává dobré pecky. No, já jsem si dal jedna pojet na Rengara. LOL! Viděli jste toho Zeda, ty pičo. A teďko ale chcipne. Ale tak ne, to je frajer. Hej, co tu děláš, starý? Nad tebou je pičo, tým Feda, to tu parníš. Ty pičo. LOL, ten Zed, kamo, je ten Zed, ten tady. LOL! Ty pičo! Team's turret has been destroyed.